Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte projekt Městské policie Vyškov Poznej svého strážníka, veřejné cvičební stroje, strážníci Městské policie mohou používat fotopasti a na závěr uctění památky doktora Bukovského. Ztráta anonymity vyškovských městských strážníků a větší efektivita jejich práce. To by měl být ten nejzásadnější přínos nového projektu Poznej svého strážníka, který naplno začne fungovat od 1. září letošního roku. Město Vyškov je tak stejně jako některá další města v České republice rozděleno na jednotlivé části. V každém z 15 úseků města vykonává svou činnost konkrétní strážník. Je to projekt, který jsme rozjeli loni na podzim, tím, že jsme rozjeli výběrové řízení na dva nové strážníky. A v podstatě jde o to, že chceme zefektivnit práci strážníků, chceme je, aby byli blíže lidem, aby se dostali do ulic. To znamená, rozdělili jsme do Vyškov do 15 lokalit, kdy každý strážník bude mít svou lokalitu, kterou ve službách, to znamená jak přes den, tak přes noc bude navštěvovat. Záměrem je, aby se více seznámil samozřejmě s tou lokalitou, s problémy, které tam jsou a s lidmi. Tomu jsme přizpůsobili i vlastně tu současnou kampaň, kdy jsme ve Vyškovském zpravodaji v srpnovém a teďka v zářijovém čísle jednotlivé strážníky představili a samozřejmě strážníky, kteří mají ve svém obvodu školy, školky, ti budou představeni potom v září v těchto zařízeních. Slibujeme si od toho, jak už jsem říkal, v podstatě efektivitu k tomu, že budou znát podrobněji problémy území těch lidí. Lidi budou znát zase je, takže se budou přímo obracet na tyto strážníky a zmizí zde jakási anonymita, což si myslím, že přispěje právě té efektivitě. Co se týče jako nějaké změny, tam vlastně ten strážník bude sloužit de facto pořád stejně, akorát stráví víc času v tom úseku, který má svěřený. Někteří občané se obávají, že tak dojde k omezení kamerového systému nebo jeho úplného zrušení. Já se nedomnívám, že to může vytlačit kamerový systém. My v žádném případě neplánujeme to, že bychom nějak omezovali kamerový systém. Je to věc jaksi doplňková. Na druhou stranu kamerový systém něco stojí, jeho rozšiřování není tak jednoduché. Myslím si, že toto je daleko efektivnější a samozřejmě i pro ty lidi příjemnější. To je první fáze. My samozřejmě v souvislosti s tím i uvažujeme dál a v nějakém dalším horizontu, kterým je nějaká elektronizace, kdy uvažujeme vlastně o nákupu nějakého softwaru, hardwaru, to znamená nějakých mobilních telefonů či tabletů, tak aby ten strážník měl v podstatě celou tu kancelář u sebe a mohl už konkrétně řešit ty problémy, podívat se, popřípadě zadat nějaké úkoly, to znamená, aby byl v podstatě online z registry a s celým úřadem. Ale tady jsme v podstatě na začátku, teprve uvažujeme o tom, v jaké šíři, jak by to mohlo vypadat, těch softwarů je několik na trhu a samozřejmě tak, jak to dneska u IT bývá, nejsou to úplně levné záležitosti. Občané města Vyškova můžou strážníky kontaktovat buď to přes linku 156 nebo elektronicky. Elektronické adrese jsou na vlastně stránkách města. Nyní vám nabídneme přehled strážníků a jejich jednotlivých rajonů. Podrobnější informace najdete na stránkách vyškovskatv.cz.
Pokud vás neláká návštěva posilovny, můžete si zacvičit venku na posilovacích strojích v nově vzniklém fitness parku v Tyršově ulici. Vyškované, kteří dbají o svůj životní styl, mají k dispozici nově 4 venkovní posilovací stroje, určené pro dospělé a pro seniory. Nový fitness park nebo fitness hřiště se nachází v Tyršově ulici u cyklostezky poblíž základní školy. Venkovní sportovní nářadí je volně přístupné. Lidé mohou zdarma využít například stroj na posilování břišních a zádových svalů anebo stroj na procvičování chůze. Na každém z posilovacích strojů je umístěna cedulka s návodem. Ta cvičícího informuje o správném použití stroje, na posilování jakých svalů je zaměřen a o sestavě sérií cviků, které je vhodné na stroji procvičit. Celkové náklady na zřízení fitness hřiště byly ve výši 196 000 korun. Z toho polovina byla hrazena z dotace nadace správného životního stylu a společnosti Colmex. Trojici venkovních cvičících strojů lidé najdou již 2 roky také na sídlišti Osvobození. Umístěny tam byly v rámci 4. etapy revitalizace tohoto sídliště. Nový technický prostředek, který by měl výrazně přispět k ochraně městského majetku, se rozhodli použít vyškovští strážníci. Digitální zařízení zvané Fotopast bylo několik týdnů testováno a od srpna je městská policie využívá v ostrém provozu. Fotopast je plně automatické digitální zařízení určené pro denní i noční záznam fotografií. K aktivaci dochází spuštěním čidla, které reaguje, když v vzorném poli snímače zaznamenán pohyb. Pokud se tak stane, přístroj zhotoví sérii snímků a ty jsou následně odeslány na e-mail městské policie, aby mohli strážníci na situaci reagovat. Město Vyškov vlastně zakoupilo 2 fotopasti. Tyto fotopasti jsou nasazovány na místa, kde dochází k páchání buď to trestné činnosti nebo přestupkové činnosti a přestupku jako takových. Budou to fixně daná místa nebo se ty fotopasti budou různě přemísťovat? Budou se měnit podle konkrétní situace. Ty fotopasti vlastně jsou nasazovány na vhodné objekty, samozřejmě odlehlé, na odlehlá místa a potom vlastně přes SIM kartu, přes vlastně GSM komunikaci přijde konkrétní obrázek elektronicky. V praxi se samozřejmě nejedná o pasti v pravém smyslu slova. I na používání těchto přístrojů se vztahuje právo na ochranu osobnosti a tak lokality, ve kterých strážníci fotopasti rozmístí, musí být viditelně označeny. V podobném duchu jsou fotopasti používány i policií státní. Vzpomínka na 3 významné vyškovské rodáky byla účelem setkání, které proběhlo minulý týden na Vyškovské hřbitově a na Vyškovské radnici. Vzpomínkovou akci zorganizovala sokolská župa doktora Bukovského, jejíž členové přišli zazpomínat na slavné předchůdce, kteří se významně zapsali do historie města Vyškova. Účelem dnešního setkání byla vzpomínka na slavné sokoly, kteří zahynuli za 2. světové války. Jednalo se o doktora Bukovského, podle něhož nese Vyškovská župa své jméno, a o doktora Hona, kteří byli členové Vyškovského sokola. Doktor Hon byl mimo jiné starosta města a doktor Bukovský byl starosta České obce Sokolské a Slovanského sokolstva. Doktor Jan Hon se stal starostou Vyškova v roce 1935 a ve své funkci mimo jiné inicioval výstavbu vojenských kasáren pro vojenskou posádku, čím se Vyškov jakožto malé městečko zviditelnil. Doktor Stanislav Bukovský od roku 1938 působil jako ministr školství, ve vládě však vydrželi několik měsíců do vzniku protektorátu. Doktor Hon i doktor Bukovský oba zemřeli roku 1942 ve vyhlazovacím táboře Osvětim. Sokolové uctili i památku sportovní gymnastky a české reprezentantky Elišky Misákové, která zemřela ve velmi mladém věku během olympiády v Londýně 1948. Spolu s její památkou rovněž zazpomínali na období, kdy měla gymnastika na Vyškovsku špičkovou úroveň a plodila významné talenty. Dneska bylo smutné výročí úmrtí Elišky Misákové, která 14. srpna 1948 právě skonala. V den, kdy naše reprezentační družstvo sportovní gymnastiky na olympijských hrách právě byly dekorováni zlatými olympijskými medailemi. Eliška Misáková patřila k našim nejlepším gymnastkám, ale bohužel ty své výkony, které ona v sobě měla, nemohla zúročit, protože dostala dětskou obrnu a tam v Londýně skonala.
na její počest prakticky obě reprezentační družstva, jak mužů, tak žen sportovní gymnastiky, uctili její památku na vyškovském pohřbu, kde bylo až přes 12 000 lidí na tomto smutečním aktu. Také letos se vyškované a návštěvníci města mohou těšit na zářijové dny evropského dědictví, Dny památek Vyškov. Tradiční akce se však letos koná v jiné podobě. Na rozdíl od uplynulých let bude dvoudenní. Dny památek se letos uskuteční ve dnech 7. a 8. září, což je sobota a neděle. Budou dvoudenní tedy. Lidé byli zvyklí, že vlastně tento program byl třídenní, že hlavní program vždycky se konal pátek, den vlastně před víkendem. O tento hlavní program na Vyškovském náměstí lidé určitě nepřijdou, jen jsme jej přesunuli právě na sobotu. V sobotu dopoledne mohou lidé například zhlédnout vystoupení základní umělecké školy přímo v památkách, budou to tematická vystoupení. V poledne potom začne historický jarmark na náměstí, ve 4 hodiny potom se rozezní fanfáry z radniční věže a nastoupí vlastně program na Vyškovském náměstí, ten kulturní hlavní, který vyvrcholí potom večer ohňovou show. V neděli potom bude už ten program takový komornější, lidé mohou třeba zavítat do zámecké lodžie na vystoupení Vyškovského smíšeného pěveckého sboru. V sobotu i v neděli budou mít návštěvníci také možnost zhlédnout vystoupení Sokolníka v zámecké zahradě a skupiny historického šermu Armet na nádvoří Muzea Vyškovska. Dále je připraveno vystoupení národopisných souborů Klebetníček a Trnka na Masarykově náměstí. Po oba dny budou otevřeny vyškovské památky, a to zdarma od 9 do 16 hodin. Vážení příznivci dobré hudby, hudby rockové, dovolte, abych vás pozval na akci, která se každoročně pořádá ve Vyškovském pivovaře, a je to Rock Beer Fest 2013. Je to již třetí ročník v pořadí. Rock Beer Fest 2013 Vyškov, 31. srpna od 16 hodin ve Vyškovském pivovaru. Poslechnete si hity známé kapely Mňága a Žďorb. Těšit se můžete na oblíbené Dark Gamble. Vystoupí i další kapely. CZ, Cock Eyes, Hannibal Lecter, Warning Vision, Šašci v manéži. Přijďte na Rock Beer Fest 2013 Vyškov už za 2 týdny. Zahájení a neprepete po 10 letech. Knihovna Karla Dvořáčka ve Vyškově zve všechny pamětníky a zájemce o malé ohlédnutí na otevření knihovny v roce 2003. Malou retrospektivu si můžete vychutnat 2. září v 15 hodin, sraz před knihovnou. Nemusíte být věřící, ale jestli považujete Bibli za opravdovou knihu knih, tak si nenechte ujít úvodní setkání Klubu přátel Bible ve středu 4. září v 17 hodin v knihovně Karla Dvořáčka. Tentokrát na téma Pára nad hrncem a neb kdo je kdo. Pokud se vám toto setkání zalíbí, tak můžete až 1/4 roku navštěvovat další netradiční zamyšlení nad biblickými texty. Již tradiční zpívání se členy Vyškovského smíšeného pěveckého sboru si můžete prožít v pořadu Pojďme si zaspívat ve čtvrtek 5. září v knihovně Karla Dvořáčka. Od 5. září až do 2. října můžete ve výstavním koutku knihovny obdivovat fotografie pořízené bez fotoaparátu a objektivu pouze skrz dírku krabičky, ve které je umístěn fotografický film, takzvaná pinhole. Autoři Bára a Zdeňka Adlerovi a Henry Lukáč vám tak představí toto fotografické umění. Po celé září bude ve Vyškovské knihovně probíhat akce s názvem Nenuďte se. Zábavu, akce a zážitkové pobyty v knihovně spolupořádá Dům dětí a mládeže Vyškov. Zveme vás do kavárny Muchomůrka s velkou hrací plochou, včetně interaktivní stěny pro vaše děti. Při posezení u kávy, čaje či jiného nápoje si vaše děti mohou nerušeně hrát. Vstupné je časově neomezeno, pouze 25 Kč za vaše dítě. Pro maminky se 2 či více dětmi je poplatek za vstup cenově zvýhodněn. Najdete nás ve Vyškově na ulici Žižkova 84/7. Přijďte si k nám pohrát.